To je v pohodě. Jeme dobře, to je dobrý. Je mu dobře. Tak co, Jufy, si máš ty věci? A kde jsi byl? Já? No. No. Já jsem šel do single playeru a zkoušel se tam udělat tu věc, víš jakou, ne? Ty jsi o dobu nemluvil? Ne, já jsem... Mutlej. Já jsem mluvil, já sobě mutlej. What? Aha. Flying is not... Kámo, mě to kiklo za flying is not enabled on the server a teďka mi to zase 100 let, kámo, nenapojí. Ej, Jufy, si a máš ty věci, aspoň máš je teda. Jaké věci? No, ten chestplate a ten arm. Nemám, však Becky mi to nedal. Jo a on už jako byl na cestě k tobě a on teďka... Ne, on byl přímo na druhé straně a teď ho to kiklo za flying is not enabled. Jejda. Kámo, zase budu napojovat 100 let. A to máš chybu třeba jenom ty, Becky, ostatní to jako nemají. Ale jo, mám to ale na všech těch serverech od Fulkyho, že jo?